7. července 2017 hlasovalo 122 zemí ve prospěch smlouvy o zákazu jaderných zbraní. Země, které nedisponují jadernými zbraněmi, ale žijí pod jejich hrozbou, hlasovaly pro jejich zákaz. Vlády světových jaderných velmocí bez vědomí většiny svých občanů pro zákaz nehlasovaly. I přesto však proces směřující k zákazu jaderných zbraní pokračoval. Stalo se tedy něco nového. To challenge the mainstream security discourse that treat these as tools of international security, the language of deterrence, treating these weapons as something that prevents conflict instead of actually examining them for what they are. The focus changed from tools of security and stability to human beings are destroyed. After all, it's the people who suffer, and this has been forgotten in our debate. Now, we today have a massive body of evidence that a nuclear war would simply not only not be winnable, it would likely destroy life on Earth as we know it today. Mezinárodní kampaň za zrušení jaderných zbraní byla zahájena lidmi, kteří jsou přesvědčeni, že jaderné zbraně způsobují nepopsatelné utrpení lidských bytostí a vytvářejí zcela nepřijatelnou humanitární katastrofu. So we established this campaign around 2006 and we felt that the specific objective needed to be a treaty that outlawed nuclear weapons completely. So we're about 11 years old now, and was very much inspired by the campaign to ban landmines and the Cluster Munitions Coalition. Srpna 1945 byla na Hirošimu schozena uranová bomba. At that moment, I saw in the window the tremendous flash, and I couldn't comprehend. But before you had a chance to comprehend what was happening, I knew my body was flying up in the air. After that, I lost consciousness. Now, when I regained the consciousness in the total darkness and silence, I knew, finally, Americans got us. Also, it happened at 8:15 in the morning. It was dark, dark like twilight. And then I began to see in the dark some moving objects, but they were so silent. They didn't look like human beings. The hair was standing up and all curled up, and skin and flesh were just falling out. Some were carrying the eyeballs in their hands. The skin and the flesh hung. The majority of my schoolmates were working in the center part of the city. They are the first one who simply vaporized, melted. From my school, over 300 students were there. I'm alive because I wasn't there. I was somewhere else, far, you know, 1 mile away. I was inside a building. I was buried by the collapsed building. I must have been protected. But those people had no protection directly under. Od té chvíle se jakákoliv velmoc, která nedisponovala jadernými zbraněmi, cítila zranitelná. V následujících letech vyvinuli Sovětský svaz, Velká Británie, Francie a Čína své vlastní atomové bomby v kontextu konfrontace mezi západními a východními bloky během období známého jako studená válka. To je také doba, kdy byla založena Organizace spojených národů ve snaze vytvořit platformu pro vyjednávání, aby se zabránilo vyostření konfliktů v ozbrojenou konfrontaci. The United Nations had been working to address the threat of nuclear weapons since its foundation. Nebezpečí úmyslného použití je znásobeno rizikem nehody. V současné době existuje 2000 jaderných zbraní připravených k okamžitému použití, které mohou být spuštěny během několika minut.
V roce 1983 sovětský radarový systém nesprávně interpretoval se skupení mraků jako raketový útok. We know of at least six occasions when the world has come within minutes of nuclear war because deterrence failed, because one or the other nuclear weapons state, usually the United States or Russia, believed it was under attack and actually began the process of launching its own nuclear weapons, only to stop at the very last minute when the mistake was discovered. Šíření jaderných zbraní a technologický pokrok vytvářejí nová nebezpečí. Existuje možnost, že by malá skupina mohla vyrobit bombu. Také je tu nebezpečí, že by v zemi s jadernými zbraněmi mohlo dojít k vnitrostátnímu převratu či společenským nepokojům a zbraně by tak již nebyly pod bezpečnou kontrolou. Dále mohou být napadeny počítačové systémy a konečně jakýkoliv výbuch nad jadernou elektrárnou by způsobil masivní nekontrolovatelnou kontaminaci. Millions of people would be exposed to lethal doses of radiation. So this is an enormous problem and one which is generally ignored completely. Od počátku jaderného věku se opakovaly varování a protesty vědecké komunity a rychle se šířily na veřejnost. V listopadu 1961 se Women for Peace staly průkopnicemi, když stávkovali, veřejně demonstrovali a pochodovali proti jaderným zbraním v 60 městech po celých Spojených státech. V roce 1982 se v New Yorku shromáždilo proti jaderným zbraním milion lidí. O rok později se v několika evropských městech konaly masivní protesty, které přivedly do ulic přibližně 3 miliony lidí. V 80. letech nastala možnost omezené jaderné války v Evropě, kde měly obě strany enormní zásoby jaderných zbraní krátkého doletu. Vojenská cvičení vytvořila předválečné prostředí. Napětí dosáhlo vrcholu a společenské klima se často měnilo v apokalypsu. Ovšem nepokoje způsobené těmito obavami a společenskými protesty vytvořily podmínky pro postup smluv a účinné snížení jaderných arzenálů. V současné době vlastní 9 států s jadernými zbraněmi téměř 15 000 bomb, z nichž všechny jsou silnější než ta, která byla schozena na Hirošimu. Převážná většina jaderných zbraní je v rukou Spojených států a Ruské federace. 5 zemí hostí americké bomby na svém území a 28 dalších je zapojeno do jaderných aliancí. Většina zemí sice nemá jaderné zbraně ani nepatří k žádné vojenské alianci, sdílí však riziko konfrontace, i když k ní dojde daleko od jejich území. V červenci téhož roku hlasovalo pro smlouvu o zákazu 122 zemí, tedy přibližně 2/3 z celkového počtu. Aby smlouva vstoupila v platnost, musí nyní proběhnout 50 ratifikací. The treaty includes a broad range of prohibitions, a prohibition of course on the use of nuclear weapons as well as the threatened use of nuclear weapons. A prohibition on testing and production of nuclear weapons, and indeed a prohibition on the possession of nuclear weapons. They're going to have to justify why they want mass weapons of mass destruction, why they think threatening to mass murder civilians or end us all, collective suicide, is a reasonable security strategy. Aby smlouva byla ratifikována v co největším počtu zemí, je nejdůležitější společenský tlak. Parlamentní slib, výzva měst, kampaně, zvyšování povědomí a mobilizace jsou nezbytné pro vytvoření zákazu a pokračujícího tlaku, dokud zákaz jaderných zbraní neskončí jejich úplným vymýcením. ICAN also has what's called the Parliamentary Pledge, which is signed by over 800 parliamentarians across the world. So the ICAN Cities Appeal is a commitment that cities can make to endorse the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons and call on their governments to join. And what Don't Bank on the Bomb does is it gives everyone a pathway to resist nuclear weapons. If you have a bank account, you can do something about nuclear weapons. You can talk to your bank and ask them, do they have a policy on investment? You have a right as a consumer, you have power
to do something to change that. And people are. Estados Unidos cerró su última fábrica de municiones en racimo sin haber nunca firmado la convención en contra de las municiones en racimo. You know, the U.S. never signed the landmines treaty, but we don't make them anymore and we don't use them. Zákaz jaderných zbraní je výzva, která spojuje národy po celém světě s cílem bránit lidi před velkými mocnostmi. En historia humana estamos en permanente evolución y los cambios importantes no se dan de la noche a la mañana. Si las personas que estaban luchando por el fin de la esclavitud hubieran pensado que aprobando una ley o un tratado en un lugar muy específico no se iba a lograr, no tendríamos hoy lo que tenemos. Jednoho dne bude jaderný věk uložen do naší paměti jako špatný sen, který se nám zdál v okamžiku strachu a zkázy. Uvědomujeme si, že život každého člověka je posvátný a jaderné zbraně odmítáme, protože způsobují lidským bytostem nepopsatelné škody a utrpení. We can be successful again as we were in the 80s and we can save the world again. And we can look ourselves in the mirror and say, hey, okay, I did what I was supposed to do. We Hibakusha had been waiting for the ban for 72 years. Let this be the beginning of the end of nuclear weapons.